hokej byl a jejich malování na Hydrádiu Zlín. A Zlínský kraj žije hokejem, protože hokej je teďka jako malovaný. Přece jenom tady máme rovnou dva kluby, které se pohybují ve vyšších soutěžích a po včerejšku už asi každý si všimne toho, že prostě Zlín začal vyhrávat. Včera klepli Sokolov, kteří po velké prohře jeli domů přes celou republiku jako spráskaní psi. V sobotu jedou Berani v Prostějově, nebo hrajou Berani v Prostějově, a kdybyste tam jeli se podívat, tak můžete vyrazit už kolem oběda, protože byste stihli ještě zafandit i sledge hokejistům, kteří budou hrát semifinále v Olomouci, se kterou se v playoff potkají po 9 letech, a je to prej velký jako nervák tenhle ten zápas. No, samozřejmě nás těší, že Berani vyhrávají, je to 7. utkání v řadě, což je naprosto neskutečné. Jak se jim nedařilo, tak teďka se na to dívá velice, ale velice hezky.